Ahoj, já se jmenuji Vojta Petrek a pracuji tady jako art director v Madfingeru na projektu Grayzone Warfare. Čau, já jsem Marek Rabas a hlavně pracuji jako kreativní direktor na Grayzone Warfare. Grayzone Warfare je taktická střílečka, první hra na PC od Madfinger Games, kde se snažíme posunout realitu boje co nejdál, kde to jde. Ale přitom to furt zůstává hra, která by neměla být frustrující a která by měla být zábavná. Je to obrovský sandbox, 42 km, mělo by tam být 48 hráčů, rozdělený do 3 frakcí. Jsou to spíš kompetitoři, nemusí se jako zabíjet. Budeme mít i PvE servery, kde vlastně bude zakázané zabíjení ostatních. A bude tam tím pádem zakázané i lootování hráče, aby se to nedalo nějak exploitovat. No a doufáme, že budete mít úplně super zážitky a tisíce hodin. V roce 2020 jsme získali nového investora, začali jsme řešit, co dál a jak se ubírat, jako kterým směrem. My jsme chtěli dělat další multiplayerovku a udělali jsme obrovský research a zjistili jsme, že chceme dělat PvE, PvP věc, která vlastně není moc na trhu. Ale jak se vymyslel koncept, tak jsme zjistili, že to fakt jako na ty mobily jako nedáme, že ten malý screen tam fungovat nebude. No, tak jsem začal pomalinku chodit a překecovat lidi, že by jsme mohli jít na PCčko. Všichni se zhrozili. Pak jsme přešli na PCčko, tak jsem je začal ukecovat, hej, tak když PCčko, tak Unreal. Tak zase se všichni zhrozili. Dělal tak postupné kroky. Takže jsem to takhle na ně vybalil vždycky postupně. No a když už to jako nějak trošku jako brali za své, tak jsem potom přišel s tím, že teda Unreal 5, že bychom mohli jako přijít na Unreal 5, tak jsem začal kluky ukecovat, že to no, že Switch nemají engine. My jsme prvně teda začínali s 4 Unrealu, tam jsme udělali nějaký prototyp během pár měsíců a pak jsme si řekli, že už vlastně Unreal 5 se tak prosakoval, už byl nějaký první preview verze, takže na to Switchnem. V tu dobu jsme to moc neměli, takže ten Switch nebyl tak jako náročný pro nás. Tam hlavně byli programátoři proti, protože Unreal je fakt dobrý tool pro grafiky. Ale jako programátoři museli zahodit vlastně veškerý 20-letý zkušenosti z Unity. Unreal funguje trošku jinak, takže vlastně programátoři, bych řekl, měli větší problémy a víc proti tomu bojovali, ale podlehli. Celý ten jako level toho environmentu nebo té grafiky je prostě někde úplně jinde a ten Switch nebyl úplně jednoduchý vlastně, jo, protože i z mobilu, sice jsme byli dobří na mobilech, ale pořád jako ta úroveň těch detailů a vlastně celkově ta kvality je někde úplně jinde. To znamená, my jsme už tak se dozvěděli na začátku té hry, že vlastně my ani nevíme, kolik, jako kam se přesně dostaneme, jo, jestli kolik detailů tam budeme schopni dostat a vlastně co urendrujeme jako celek. Takže my to tak jako stavíme v takových horizontálních vrstvech, typu prostě nějaká sketch, graybox, nějaká environment pass, druhý, třetí, jo, a vlastně těžko říct, kam se dostaneme a těžko říct, jako, jak to pak zoptimalizujeme, jak to bude vypadat. Jako ty začátky byly těžké, my se používali technologii Unrealu a mezi tím se vyvíjela vlastně naše technologie, kterou tady děláme s klukama. Furt jsme používali sami Unrealové věci, že jo? Takže moc jsme neřešili úplně vizuál. A furt to vypadalo tak jako nějak divně, jako takový nemastný, neslaný, furt to bylo v takové jako, já nevím, placeholderu. Jelikož ten tým není tak velký, tak jsme potřebovali mít opravdu jako dobrý tooly, aby jsme byli schopni ten obrovský svět jako spopulovat. Už nebylo možné vlastně hrát si s každým koutem a unikátně ho dresovat, takže jsme potřebovali mít k dispozici nějaký tool, vlastně, který nám tohleto umožní a vlastně předdefinovat například tyhle ty biomy, které máme ve hře a vlastně potom jenom jednoduše distribuovávat přes nějaký tvary nebo shapey primitiva. A v tom nám jako hodně usnadnila tu práci Scala, vlastně tool od třech velmi dobrých zkušených developerů, který vlastně využíváme k tomu, abychom ten svět nebo do toho světa dostali ještě daleko více detailů, než bychom se normálně mohli dovolit třeba s Unrealem jako samotným. Díky tomu jsme schopni vlastně renderovat nebo mít na scéně jako statisíce nebo miliony stromů opravdu do snad nekonečné vzdálenosti. Jo, generuje to všechno v real timeu. Takže tam vlastně na ten terén není žádný streaming a ta technologie je hodně sofistikovaná a hodně daleko, takže myslím si, že ne každý si může dovolit to, co my, a my jsme si vlastně zvolili dost těžkou práci, jo, tím, že jsme šli do Asie, tak to tady člověk nevyběhne ven jako a nenafotí si něco a musí to mít, prostě nechtěli jsme, aby to vypadalo jako evropská Asie nebo
Asie z pohledu Evropana. Takže to všechno bylo těžší a tyhle tooly nám hodně pomáhají vlastně v nastavování a v nastavování vlastně těch biomů nebo těch různých prostředí. Všechno se to rychle generuje, není to destruktivní. Takže je to, myslím si, že pro ty grafiky je to velmi, velmi dobrý tool. Já jsem byl z toho úplně na větvi, jako jsem se vlastně skoro rozbrečel, že ta vize se zmotnila úplně, že to vypadalo jako fakt dobře. Jo. My se snažíme dělat, že tu grafiku jako realisticky a realistické proporce, není to uspůsobené ke gameplay, nebo že by to bylo nějaké menší nebo větší, protože něco. A ta hra vlastně vypadá skoro z každého pohledu, jak jako obrázek zdovolené. Jo, mi se to fakt strašně líbí. Jo. A když to ukazujem lidem, tak hodně často si lidi myslí, že jim ukazuju screenshoty z dovolené vlastně, jo, kde jsem teď byl. Jo. Takže je to fakt, strašně se mi to líbí. Jo. Je to inspirované vlastně Laosem. Tam jsme se našli region, který vlastně by nám nejvíce vyhovoval, z kterého jsme vlastně chtěli vyjít. A vlastně pořád se k němu jak vracíme a pořád tam dáme spousta referencí a inspirace. A i přesto, že to nedokážeme se replikovat jedna ku jedny, protože i nějaké gamifikace tam nastávají, typu množství lokací a jináčí lokace, než v tom regionu se nachází, tak vlastně pořád se snažíme tu lokaci nebo ten region replikovat jako nejlíp, jak dokážeme. Ten region nám vyhovuje s tím, že jsou tam umístěné tři vlastně malinký městečka přesně do trojúhelníku, protože každý říkal, že to vypadá geometricky a že to prostě není možné, aby takhle v reálu vypadal terén, a našli jsme přesně to, co nám jako vyhovuje. No, takže jako docela fajn, jezdí tam hodně backpackářů a to městečko je celkem známé, takže těch referencí je hodně. My jsme tam vlastně nemohli tehdy cestovat, protože byl covid. A vlastně tam byla, myslím, 14 dnů karanténa, takže kdyby tam někdo byl, tak by jenom 14 dnů musel sedět na hotelu a čekat, takže jsme bohužel tam nemohli jet, ale materiálu je dost. No. My jsme právě nejvíce pobírali od různých youtuberů, nebo teda od jednoho, který tam vlastně má jako spousta videí, tam tyhle ty byly úplně perfektní. A taky vlastně, že jo, Google mapy, to byl takový hlavní zdroj těch referencí. A taky jsme poslali vlastně jednoho člověka na severní Vietnam, který tam vlastně letěl s dronem, aby vlastně natočil, jak biomy a vlastně pralesy a tak, jak se chovají v tady tomhle environmentu, že? Takže jsme se snažili potom replikovat nějaké části vlastně podobně, co tam natočil. A i přesto, že to byl Vietnam, tak vlastně ten biom celkový vlastně těch hor a takhle působil vlastně velmi podobně nebo ne úplně stejně, jak v tom Laosu. Jak nás Mára ukecala na začátku, tak vlastně úkol byl snadný, že vybudovat 90% džungli nebo tu mapu takhle postavit, což se nám zdálo jakože docela jako v pohodě, tehdy udělat jako velkou mapu, ale kde bude jenom džungle. No vlastně no, nakonec... jsme začali tím, že to bude 7 malých map po kilometru čtverečním. No. A pak jsme řekli, že na to kašleme a uděláme 42 kilometrů čtverečním jako jednu mapu. Mm. Což jako vlastně byl první ústupek, ne? Protože ten původní nápad jich bylo daleko těch map víc a byly těžší, nebo byly větší, ale jak jsme začali vlastně nakonec pak studovat tu krajinu, tak vlastně ono to úplně nefungovalo, jenom s tou džunglí. Takže když to tak vemu, tak teďka tam možná je tak třeba 30% džungle, a to jenom fakt odhadu, jo, kolik tam je plus minus. Ale k tomu se vážou jako různé biomy, není to jenom jeden typ džungle. Ta džungle, máme tam jako víc těch biomů, to znamená od nějaká hustější po nějaká třeba víc otevřená. Jo, vlastně. A potom se to dělí vlastně na tu přírodní část, vlastně, co je opravdu jako nedotčená, co jsou ty džungle, a potom vlastně na tu takzvaně man-made, vlastně lidskou, že jo, kde vlastně už člověk jako do toho zasáhl. Takže veškeré možné pole, jo, lesy, louky a tak dále, to jsou všechno jako místa, co tam může člověk najít v té mapě. No, to bude různé v tom early access releaseu, kde těch biomů ještě nebude moc, pak se na tom bude pracovat a hodně se to bude ještě měnit, jo, takže pak chceme, aby to prostředí bylo různorodé a i ta džungle má prostě x dalších džunglí, takže budeme to potom měnit. Chtěli jsme strašně, aby ta džungle, vlastně jakýkoliv pomalu lísteček reagoval na střelbu nebo i jen na vítr, takže když ajíčko střílí, tak se to všechno rozkmitá, tak jak jako v reále. Vlastně máme udělaný vítr, který šlehá z hlavně. A tím pádem to prozradí, jak to ajíčko nebo ty kempry, které jsou schovaní někde.
Tam je strašně dobrý, jak to funguje vlastně ve městě, kde ta viditelnost je lepší, člověk se může jako víc rozlížet a vidíte, nemá či tam větší vzdálenost, v džungli vlastně by měl být víc opatrnější a když tam jenom tak bude běhat, tak se tak může přijít jako k úhoně. Ale tam by zase mělo být méně animáčů, jako které tam potká. No tehdy, když jsme natáčeli trailery, tak ten fight v džungli byl opravdu jako intenzivní. Tam fakt člověk neviděl odkud jako kdo. I když jsme si jako třeba říkali, OK, půjdu tu dma, jo, zkusím jako přepadnout, tak vlastně vždycky se člověk zleknul. Vždycky si to nečekal, protože tam si to nezapamatuješ. Tam je keřů a prostě všeho tolik, že vlastně jako máš předdefinovanou cestu, kudy třeba půjdeš, ale vlastně pořád jako se bojíš. Pořád vlastně přichází něco nového. Takže jako ten fight jako bude opravdu těžký podle mě v té džungli. No, no my jsme tam přidali vlastně notifikace nebo takové warningy z AIčka. Takže když oni tě poprvé uvidí, tak vždycky něco šblepnou, aby ti aspoň dali trošku jako šanci, protože jinak to bylo jako bum bum a znovu. Jo. Takže jako chceme, aby ta hra byla těžká, ale zase nechceme, aby byla úplně totálně frustrující. Takže musíme tam přidávat nějaké takové věci. Ale samozřejmě bude rozdíl mezi různým AIčkem, takže tady tihle kriminálníci a banditi, tak ti jsou takový jako trošku tupější, takže právě víc a víc nasranější, takže začnou jako víc vlákat. Ale až tam budou elitní jednotky, tak ty už jako, ty se nezakecají. Třeba nějaký equip jako dobrý, co si vemeš do džungle, jako abys termo, dáme ten máček. No jasně, až bude termo a podobné věci, tak bude to daleko lepší, ale ty budou až v dalších updatech. Mm. Takže až přineseme, vlastně první update bude noc a den hlavně. Takže tam budou night visiony, možná i termo. A uvidíme, jak to bude fungovat. Mm. Když jsme vymysleli ten koncept, tak bychom nechtěli žádný klasický milsim. A nechtěli jsme ani sci-fi. A já jsem tehdy strašně, nebo mám hodně naposlouchanou a načtenou knížku, která se jmenuje Piknik u cesty. Je to vlastně knížka, z které vycházel jak film Stalker, tak i hra Stalker, akorát to trošku jako jinak otočili. Mně se na té knížce líbí, že je taková mysteriózní, je trošku jako noir. A vlastně ti lidi neví, k čemu tam vlastně došlo, a proč se to stalo. A neznají důvod těch, nebo využití, správné využití těch artefaktů, snaží se to nějak dekodovat a většinou to používají nějak blbě, jako jo, ale jako k tomu k prospěchu. Jako jo. A to se mi na tom strašně líbilo, vlastně tady tahle mysterióznost a ta nemohoucnost vlastně na to přijít, že ta civilizace další je tak daleko než my. Takže jsme se to snažili s tím mixnout, protože jeden z úkolů téhle hry je, že to je mixnutý milsim se hrou. Jo. Není to fakt jako jenom milsim, který si hraje na válku nebo na simulaci války, ale chtěli jsme zmixovat vlastně co nejrealističtější, jak kdyby military simulátor, ale se hrou pořád, jako jo, kde máš nějaký progres, máš tam nějakou storku a je to takový zábavnější, než si jenom hrát na vojáka. Takže vlastně ten příběh tak trošku vychází z toho. Máme fiktivní stát, který se jmenuje Demokratická republika Lamangu. A je to takový trošku jako fejkový název, protože to je spíš takový diktátorský stát, který je jako držen dost tvrdou rukou a je to takový jako Argentina, Pinochet a spousta dalších jako takových těch šílenců. A on tam prostě ničí tu opozici a mučí je a vyhazuje z vrtulníku a prostě je to takový jako škaredý pán. No a mezi tím se stala prostě nějaká strašná událost, nikdo neví, co se děje, je tam různý podezření na spoustu dalších věcí. A Spojené národy to vlastně kdyby uzavřou, protože to chcou prozkoumat, za každému jít. No ale protože zase spousta, ty Spojené národy jak fungují, takže se tam zase hádají a každý dává nějaký veta a nikam to nevede, tak se někteří lidi nebo státy rozhodnou najmout si privátní armády vlastně, nebo firmy, které se tady tím zabývají a běží to tam rychle vyskavenžovat pro svůj vlastní prospěch. Jo. No a to je vlastně, kde ten hráč přichází jako bývalej speciál a je najmutý jako PMCčko a vlastně jeho hlavní role je víceméně taková podřadná, že tam dělá standardní úkoly, jako starat se o nějakou security a dělat nějaké blbosti. Vlastně ve skutečnosti neví, o co tam jde. Ti šéfové té firmy mu vlastně neříkají,
ten hlavní účel. Po prvním spuštění hráč prochází character creation screenem, kde si vlastně vykostymizuje na začátku svoji postavu. To znamená, je schopný si zvolit jako barvu pleti, různé typy obličeje, nebo třeba aparelu, co vlastně na sobě nosí, nějaké kamufláže a takhle. A vlastně po zadání jména, výběru frakcí, se dostane vlastně do meníčka, kde vlastně si spouští hru. Když se dostane do hry, když se spawne, tak vlastně hráč už je vlastně na mapě, jo, na serveru s ostatníma hráčima. To znamená, vlastně už teďka může dělat, co chce, jo. Už teďka může vyjít ven, prostě jít explorovat, jo, hledat nějaký prostě loot, hledat jako nové landing zóny například, to je jedno. Už teďka je v tom sandboxu, už teďka hraje. Každopádně jako nejspíš většina hráčů zůstane v tom basecampu a projede si tradery, projede si mise, které může právě plnit a vlastně tím a tím už se dochází do toho příběhu, jo, a už vlastně začíná hrát vlastně i ten děj a progres jako celkově ty hry. Postupem času, že jak progresuje, tak dostává lepší rewardy, lepší nabídky, exploruje celkově tu mapu, jo, a odemykají se ti další vendoři. Hráč se rankuje, nemá to úplně nějaký vliv jako v nějakých jiných hrách, nezvedáme HPčka, nezvedáme damage, nezvedáme jako výdrž a podobné věci, protože takhle to v reálu úplně nefunguje. Je to takový prestižní rank, kdy ti to odemyká víc možností na customizaci, takže když jsi hodně dobrý, tak můžeš mít třeba nějaký silácký jako věci nebo nějaký special trička a podobné. Jsou tam boty, rukavice, tričko a kalhoty, myslím. Takže tam bude toho celkem dost a lidi budou vypadat různě. A myslím si, že to bude právě poznat, jako když někdo to hraje dlouho, tak ho vidíš v nějakých super hadrech. A když ne, tak bude tam běhat v džínách, jako jo, anebo třeba když bude hodně dobrý, tak bude běhat v džínách, tak jak běhali prostě speciálové ve Vietnamu. A potom máš vlastně nějaké další rankování, které hlavně vztahy s vendory, nebo s NPCčkama, nebo s tradery, nebo jak je nazvat. A to zase ovlivňuje, jak ty questy pro něho plníš, kolik, nebo jestli neplníš, že si to dáváš někomu jinému jako splnit, takže to zase leveluje ty NPCčka nahoru. A podle toho ti to otvírá nějaké obchody, nebo ti to posouvá dál v příběhové linii. No a samozřejmě to nemusíš plnit jako vůbec, můžeš se na všechno vykašlat, jenom si to prostě tak hrát. A postupně, sice pomalej, ale budeš se rankovat. Jo? Ono je lepší samozřejmě dělat ty questy a dělat to, co teda vlastně potom hráči chceme, protože pak to jde rychleji nahoru. Jsou tam potom XPčka za exploraci, bude tam spousta míst, které když člověk objeví, tak mu to vlastně bude otvírat mapu a bude dostávat za to taky nějaký XPčka. Takže to za jakýkoliv prodej prostě a nákup, tady tohle všechno bude mít nějakou vztažnost k různým XPčkům. My jsme si vlastně řekli, že chceme mít příběh, který je svým způsobem reálný v rámci možností a chceme být, aby bylo pro dospělejší publikum. To znamená, není to úplně o tom, že zachráníš celý svět a vyvraždíš prostě miliardu mzáků a všechno možné. Ale fakt jsme chtěli, aby to bylo takový dospělejší. A takže jsme hledali někoho, kdo by nám pomohl s tím příběhem. Já jsem tady projížděl internet, jestli najdu nějakého writera, který jako je aj nějaký bývalý dobrý voják, nebo nejlépe aj nějaký PMCčko. A naštěstí jsem, jako nebo měl jsem štěstí, našel jsem Shona McFaita, vystalkroval jsem jeho jméno a jeho e-mailovou adresu teda hlavně. Napsal jsem mu a Sean byl jako nadšený, takže to bylo úplně super, protože to je borec, který byl paragán vlastně v 82. divizi v Améru, prošel i výcvikem vlastně v džungli, dělal x let PMCčko, kdy toho zažil celkem dost a potom vlastně odešel, jak on říká, že už nechtěl jako pokoušet štěstí, takže stal se vlastně spisovatelem, učí o tady těchto problémech té hybridní války na univerzitě, spolupracuje i s Washingtonem, takže jako fakt má hodně věcí, které nám dál a které jsme se od něho naučili. Vlastně to byla jedna věc, proč ta hra jako je teď víc dark, než jsme původně zamýšleli, protože my jsme víc chtěli tak trošku jako zábavu, ať se lidi baví, ale čím víc jsme se do toho začali ponořovat a vlastně i ty problémy s Ukrajinou a všechno možně, tak začali jsme to trošku přetvářet, aby
jsme ukázali ten svět takový, jaký vlastně je. Jo. On vlastně nám pomohl vymyslet i název, protože Gray Zone Warfare je jak kdyby moderní název pro hybridní války. A takže kdokoliv to může najít a zjistit, kolik se toho děje vlastně ve skutečnosti. A znamená to vlastně vysílání privátních armád a různých privátních kontraktorů na to, aby někdo dělali bordel nebo prostě něco schovaně za nějaký státy udělali, takže to využívají vlastně úplně všichni, jo, na celém světě, tady tyhle zástupny privátní armády ke svým prosazováním svých zájmů. S kým spolupracujeme ještě, tak je například bývalý voják z české armády Spicy, který byl taky několikrát v Afghánistánu a na Mali, pokud se nepletu, že jo. A vlastně s tím vlastně bývalým vojákem natáčíme reference pro animátory, to znamená veškeré vlastně přebíjení nebo manipulace zbraní. A to není přebíjení, tam ta manipulace nebo těch akcí z každého zbraní je fakt jako několik. Všechny jsou jako přetočeny, všechny vlastně natáčíme s ním, jo, uděláme vždycky nějaký research, vlastně jak to nejenom on, ale i ostatní experti jako s to zbraní zacházejí, snažíme se najít jako cenné informace na internetu a potom vlastně tady u nás ve studiu nahráváme vlastně Spicyho, jak tu zbraň manipuluje, vlastně natáčíme to z X kamer, vlastně aby animátoři měli jako co nejlepší možnou referenci a vlastně oni potom se snaží nebo animujou úplně přesně jedna ku jedný tady tyhle ty věci, aby opravdu ten vizuál a ta realita se tam dostala tady tímhletím. A vlastně Spicy není jedinej, vlastně potom taky spolupracovali jsme s několika dalšími, například to byl vlastně medic bývalý? No, nebo Combat Medic. Combat Medic, no. Tak vlastně taky s ním, jakože opravdu na množství těch medicamentů, jak se mají dávat, co by mohli ovlivňovat a tak dál, to znamená taky jsme dělali celou škálu těch researchů, abychom se přiblížili teda to co nejvíc. Tam bylo hodně věcí, které vlastně Spicy nám pomohl. Oni vlastně z začátku jsme museli animátory učit vlastně, jak se zbraň obsluhuje, jak se dělají tady tyhle pohyby, protože jim to moc nešlo se soustředit na to. My jsme vlastně zakázali, že nesmí dělat žádný hollywoodský věci. Jo. My jsme nechtěli, aby se vlezli do 2 sekund na AKčku jako a do 1,5 sekundy do AR-15. Takže u nás ty animace nejsou jako nějak balancované. Oni jsou podle toho, jak je člověk dělá. Jo. A samozřejmě on dokáže to udělat úplně perfektně, rychle. A museli jsme to trošku zpomalovat, nebo spíš mu říct, jako hele, jsi trošku pod stresem, jako nedělej ten nejlepší reload, který umíš, ale tak, jak bys to dělal v reálu, aby jsi byl jistý. Takže se vybalancovalo se to jak kdyby samo a uvidíme, jak to bude fungovat. Jo. Já ani vlastně nevím, jak dlouho trvají některé reloady a je mi to prostě šumafuk, protože takhle se to dělá, tohle se musí udělat a je to přiblížení té realitě. Jako jo. Jedinou věc, kterou jsme vlastně nemohli dělat reálně, je vlastně jako funkčnost těch medicamentů. Tam jsme si museli hodně pomoct, protože spousta věcí zabírá později, nebo nejsou možné ve skutečnosti, takže nedá se udělat operace mozku, že jo, nedá se udělat jako, že by si ještě sám jako to tam jako maximálně skončil s nějakou lobotomii, ale to se prostě muselo udělat. Jo. Takže do toho léčení se snažíme o ten realismus co největší, včetně jako pohybu a vydrže a kolik tím má vydržet stamina. A budeme se to snažit balancovat, aby to bylo tak, jako nechceme, aby si u nás umíral po hodině nebo po půl hodině hlady, jako v některých jiných hrách. Ale bude to fungovat jako v reálu, samozřejmě, když víc sprintuješ a makáš, tak ti ta energie dochází rychleji třeba. Jo? Nebo když bude pršet a počasí bude špatné, tak ten metabolismus na to zareaguje a budeš se muset trošku víc snažit. Ale je to spíš takový, aby se o sebe jako staral a jsou tam jako nějaké konsekvence, třeba i u toho hladu, jo? Jo, by ti škrčet v břiše a občas budeš mít třeba nějakou viditelnost, jakože to, že jsi hlady, jako jo, ale není to jako, že bys nemohl chodit, nebo že bys jako umřel, jo, hlady v džungli, takže to ne. To byla taková fakt cesta, jo, já si pamatuju ty první animace vlastně, kdy kluci to udělali jedna ku jedný opravdu, jak třeba Spicy jako dělali reload a
A pak přibyli designéři, jako, že vlastně reloaduješ třeba 7 vteřin, jo, nebo 10 vteřin, že to neexistuje. Jo, protože vlastně oni to udělali fakt jedna ku jedný, kdy tam jako šmáte dal jako v té kapsičce, jo, než ten zásobník tam dal, vytáhnul novej. Takže ono vlastně, jako byla to dálna animace, že jo, ale vlastně opravdu jako, taky jsme si měli dostat jako do nějakých jako realistických nečasů. Ale vlastně hrali jsme si s tím, aby ta animace prostě byla co nejlepší, takže například v těch dalších jako capturech už jsme ho nechávali šmatrat v kapsičce, ale už jsme si řekli, OK, jako dáš do kůvu ke stehnu, počkáš půl vteřiny, jako že ten zásobník vyndal a dáváš ho zpátky, tak aby nám ta animace fakt se dělala jedna ku jedný, abychom se dostavili nějaký fakt extrémů, protože tam opravdu jako ty proměny, že jo, nebo množství toho ztraceného času může být někdy hodně, že? Což je vlastně jeden možná z těch menší gamifikačních věcí, co jsme tam přidali. No, my jsme vlastně, jako ono to je podle mě hodně reálný, jak ti kluci jsou schopni reloadovat, akorát to bylo to jednodušší, než když on šmatra prostě někde v slunce a snaží se vytáhnout někde něco, takže to jsme jako uspůsobili. Ale myslím si, že se to hodně blíží tomu reálu, jak je schopen rychle dělat. No, co se teda stane, když tě v poli střelijou, takže jako neumřeš, ale jsi jako vážně zraněný? My jsme se snažili ten kombat vlastně trošku prodloužit, protože v reálu to není tak, že by všichni hned popadali a hned dostaneš ránu a hned seš jako na respawnu. A to je jedna z věcí, která je občas taková frustrující, že dostaneš šupu jako někam a jdeš, jo, hlavně u tady těch high stake her. A takže jsme se snažili přijít s nějakým dalším systémem, který by vlastně tě jak kdyby spíš dostal dolů, nebo vyřadil z toho kombatu, ale ne úplně jako, že by si šel hned jako hned pod zem. Jako. Ono záleží taky, co si člověk vybaví, že? Na tu misi, nebo co si vlastně koupí, veme sebou, protože člověk může dostat jednoduchý zásah, který tě vlastně nezabije, ale vlastně během třeba pár minut člověk vykrvácí, že pokud si nevezme jako správný vybavení, vlastně škrtidlo, jo, nebo nějaké eventuální doplnění krve, co si může dát tu infuzi vlastně na tom poli, tak vlastně hráč se takhle dokáže se, že olečit a zase pokračovat dál, že zatímco asi v reálu by, nevím, jestli by tohle to sám zvládnu. Jak kdo, no. Ale jako přečteš si historky, co borci dokázali, kteří měli několik průstřelů a byli schopni bojovat, jo, nebo pak padli po 20 zásazích a dostali medal of honor. Jo. My vlastně máme systém trošku jinak, jo, nemáme HPčka, vlastně funguje to trošku na simulační bázi. Vlastně na základě nějaké energie nebo na výpočtu vlastně průraznosti, který jsme přišli na takový pěkný systém, jak to celé udělat, tu terminální balistiku. Takže máme tělo rozdělené na nějaké party, ty party mají v sobě kosti nebo můžou mít nějaké orgány. A v případě, že to trefí nějaký orgán, nebo blízko toho orgánu, nebo vlastně my simulujeme mají cavity kolem těch průstřelů na základě vlastně vletu toho náboje nebo té střely, na její vlastně ráži na základě kinetické energie a spoustu dalších nějakých parametrů, tak se vygeneruje nějaká cavita. Ta cavita, když trefí orgán nebo tu kost, tak vlastně přidá nějakou energii a může ji buď jako zničit nebo poškodit. Nebo jako zlomit třeba v případě kosti. Pokud vlastně je zničen orgán, kritický orgán, tak hráč umřel. Jako pokud je jenom nějak zraněný, tak vlastně to vygeneruje nějaký symptomy a nějaký ty symptomy jsou zase mají nějaké efekty, které se to vlastně zkombinuje. Takže on může mít průstřel někde třeba plíce, může tomu vygeneruje nějaký pain, protože to bolí. A vygeneruje to nějaký bleeding, jako krvácení, poškodí tu plíci, naskočí prostě různé symptomy. Na základě toho, kolik ztratil krve, tak vlastně to generuje další symptomy. Nebo na základě toho painu, který čím je vyšší a člověk se o sebe nestará, tak je to vlastně na tom hůř. A pokud vykrvácí, tak spadne do komy. Má čas, aby ho někdo postavil, to už se sám jako nespamatuje, protože je v komě. Pokud má kamoše, tak ten je schopen ho jako zase vlastně nějak postupně postavit na nohy a vylečit. V případě, že nemá kamoše, tak to musí skipnout a restartne se a nebo respavne se a pokročí dál. Pokud to stíhne dřív, tak se vlastně potřebuje normálně léčit. Ideálně první zaškrtit ránu a zastavit bleeding. Pak si třeba dohodit jako ten krevní plazmu nebo krev
Jo. To je prostě taková jako infuzi krve, se to vlastně píchne do ruky, má takový balonek, kterým vlastně tu krev z toho balíku vytlačí do sebe. A tam trošku pomůžem, že mu dáme půl litra krve hned, aby, to, jo, aby nám náhodou nepadl do komy dřív, než to začne pumpovat. A musí si ty rany ovázat, že jo, pak si může udělat právě nějaký operace, aby se dal jako dokupit celý. A je to vždycky o tom, že by měl zachraňovat to, co je nejdůležitější, takže největší rány, z kterých nejvíc krvácí, nebo ty párty, tak vlastně by měl první zaškrtit. Je zbytečné to dělat naopak, jako do sebe lít krev. A která vytíká druhou dírou, jako prostě někde jako pryč. Tak udělat to můžeš, víš, ale udělat to můžeš, efektivně to úplně nebude. To se tak, no. A takže to je taková jako sranda, chtěli bychom, aby lidi právě hrali spolu a takhle si pomáhali, že když někoho sejmou nebo zraní, tak vlastně mají na výběr určité taktiky, standardně by měli zničit vlastně to nebezpečí, nebo se postarat první o to nebezpečí, ten kluk se má o sebe trošku postarat, jako aspoň zaškrtit. A pak by mu měli ostatní pomoc. Jo. Tam jde o to, že vlastně ty vždycky bys měl mít nějakou svoji výbavu, nějakou lékárničku. A nemáš chodit prostě víceméně bez toho, jenom s ganem, protože pak máš jako smůlu. Jako, jo. Takže doufám aj, že lidi se budou víc specifikovat na zranění. Potom máme v plánu nějaký skillset, kdy vlastně ti, co budou vylepšovat skilly na medika, tak budou daleko účinnější, budou ty věci rychleji poznávat, jak kdyby učit se. A bude to jako víc automaticky, takže se budou specifikovat na různé role. Takže uvidíme, jak to bude fungovat. No. Je teda možné tu hru hrát sám? No, určitě je to možné. Jako já si pamatuju doby, kdy vlastně jsem hrál s klukama, měl jsem hodně času, že jo, pak člověk má rodinu, hodně práce, nemá čas být každý den 8 hodin večer připravený raidovat s kamošema, takže jsem dost často hrál sám. A tu hru chci taky, aby byla vlastně taková, že se člověk může rozhodnout, že není to jenom o tom, že musí chodit se 4 hráči, ale může i hrát sám. Samozřejmě bude těžší, nebude si moci dovolit, nemůže to tam jako probíhat, jako šílené. A musí si dávat víc pozor, brát si víc věcí do baťohu, aby se o sebe postaral, ale chtěl bych, aby to bylo hratelné i jedním hráčem, že to je vlastně jedno, jestli si hraješ ve 4 nebo v jednom. Jeden ze základů nebo ze základních pilířů toho designu je, že se snažíme dát hráči obrovskou svobodu. Jo? Může si to hrát, jak chce, může jít na kterou stranu chce, může plnit questy nebo nemusí, může levelovat NPCčka, může prostě jako jak chce, prostě to je úplně jedno. A může jít doprava nahoru. A může jít hned jako prostě do středu, když bude chtít, ten tam asi moc nepřežije, ale prostě tu možnost má. To samé, jako jestli to hraje sám, nebo hraje s kámošema, jestli zabíjí ostatní PMCčka, nebo nezabíjí, to je prostě všechno jako čistě v jeho režii. A stejně vlastně ten loop je takový, že ty začínáš onboardová area, což je vlastně první takový village, městečko, kde vlastně sídlí první banditi a kriminálníci, je to takový jako vylutované a oni tam nějak přežívají, protože nebyli schopni, nebo nebyli evakuováni, protože to jsou prostě jo, lůza. No a samozřejmě hráč to může celé přeskočit a jít někam jinam a když se přiblíží vlastně do, oni jsou rozdělené potom 3 takový velký array, military base, VIP resort a potom, my tomu říkáme mall, což je jako vesnice s obchodákem. A potom ve středu je vlastně area, které říkáme Ground Zero, která se otevře vlastně později a nejspíš až potom, co to děláme, vlastně všechny základní pilíře a všechny featurey, tak otevřeme ten střed. Takže do té začátky to bude takové, nebo do té doby to bude takový normální hraní. A bez nějakých jako anomálií a artefaktů a všech těch věcí a to se otevře až vlastně naposledy. V tom světě vlastně člověk dokáže najít spousta jako malých lokací, menších, vlastně víceméně kdekoliv. My se snažíme, aby vlastně co třeba 200, 300, 400 metrů, někdy i třeba daleko míň, jako byly nějaké malé environmental pointy, kde vlastně hráč jako může najít nemáče, loot a tak dále. To znamená, ten exploring jako se tomu hráči tam nabízí vlastně po celé mapě. A je to vlastně variace od civilních po militární lokace nebo od vlastně nějakých chudých až po ty luxusní, jako například ten hotel. Co se snažíme tam v tom prostředí taky dostat, tak
je vlastně environment storytelling k těm questům a k tomu celkovému příběhu. A to znamená, jako je to, ten příběh je temnější, nebo je temný, ale vlastně ta hra by na hráče neměla působit, že je jako nějaká temná depresivní. To znamená, spíše se snažíme jít opačně a vlastně tomu hráči jako udělat pěkný prostředí, jako příjemný, s hodně zelení, jo, vlastně i v těch lokacích, i v té džungli a tak. Takže ta hra působí jako příjemně, nebo by měla působit příjemně, pěkně, ale vlastně s tím temnějším, nebo s tím temným příběhem, který hráč vlastně v průběhu toho hraní objevuje. I ten set dressing, ten environmental storytelling, jako těch míst, tak vlastně jako se přímo váží na ty questy. To znamená vlastně, pokud tam máme například bunkr a v něm člověk nebo hráč tam půjde třeba vícekrát pro různé questy nebo plnit jako různé mise, tak snažíme se, aby vlastně každá z těch misí měla ten storytelling vlastně už v tom environmentu. A my se snažíme vlastně tu hru udělat i z pohledu environmentu jako co nejvíc reálnou. To znamená, my jsme prošli jako x interacema, aby jsme tam tu realitu dostali. Takže od prvních vlastně nějakých náčrtů, kde jsme si jenom fakt, kde jsme designovali, jak by nějaká lokace nebo military základna mohla vypadat, tak vlastně pak jsme neustále víc a víc studovali ty věci, opravdu jak to funguje. Jo? A není to jenom o tom mít něco pěkného a dát tam jako spoustu asetů a no to nějak bude fungovat. Se spousta detailů je to opravdu o tom jako promyslení, jako hledat, proč tam ty věci jsou, jo? Jestli k ním vedou správné věci, kabely, napojení, jo? Jestli ta cesty dávají smysl. A vlastně tak celkově by ta, aby ta věc jako působila reálně, tak jak tomu jako x různých kroků, které jsme se vlastně postupně učili a vlastně dopracovali to až tedy k tomuhle jako... No on to jako není všude, že jo, to se bude doplňovat, protože těch 42 kilometrů je jako přece jenom strašně hodně jako věcí, ale jak říká Vojta, no, snažíme se dostat to, co nejdál. My jsme si třeba na začátku projektu vytiskli ten base model toho charaktera v té základní poze, a jako v životní velikosti, abychom byli schopni ho oblíkat a vlastně skenovat. Takže my jsme vlastně po tom, jak jsme vytiskli ten model, tak jsme jako se tady... 3D, jako 3D model. Na tiskárně. No, ano. Takže my jsme si vlastně tady postavili a vlastně začali kupovat opravdu jako reálné military věci, což vlastně v té době, jak začala válka na Ukrajině, tak jako nebylo úplně snadné, nebylo úplně snadné všechno koupit. Vlastně ty věci byly někdy vyprodané, takže jsme ji objížděli a vlastně volali, scháněli jako equipment, půjčovali, který jsme se tedy přivezli do kanceláře a vlastně skenovali přes malé fotogrametry studiu, které tady máme. A vlastně pak tady tyhle modely jsme dostávali do hry a vlastně přemodelovávali a dělali z nich jako herní asety. Takže i vlastně tohleto jsme prošli, jakože tady tohletou fázi by to bylo co nejvíc reálný, tady k tomu hráči a k tomu vybavení. My jsme se snažili dostat vlastně veškeré zbraně, které jsou možné, jako aby v té Asii byly. Jako jo. Takže jsme byli v Royal Muzeu v Lícu a tam jsme prošli asi 40 zbraní. Rozebrali jsme jako do mrtě, bavili jsme se o veškerém použití. Všechny zbraně, které ve hře jsou, by teoreticky tam mohly být možné, jako, nebo ne teoreticky, prakticky jako být tam. Jo. Takže o tom jsme se snažili, aby to nebylo nějaký blbosti. Každá zbraň je složena vlastně ze spoustu kusů, tak jak v realitě. Jo? Že vlastně zbraň sice na obrázku vypadá, že je jedna vymodelovaná, ale vlastně v reálu je složena třeba z 15-20 kusů. A každý ten kus je vymodelovaný jako celek, je i s vnitřkem a je vlastně nějak funkční. A spousta z těchto weapon partů se dá sdělit mezi jinými zbraněma taky. To znamená, kolikrát vlastně různé weapon party mají různé držení, vlastně nebo weapon party, které jsou na té zbrani, tak ovlivňují vlastně držení a animace vlastně a chování té zbraně. A v tom světě nemáme jenom jako jeden animační set vlastně pro vojáky, ale vlastně tam člověk nachází spousta různých animáčů a každý z nich má různý jako weapon nebo vlastně animační set. To znamená piráti, kteří jsou v té první základní úrovni, vlastně, které hráč potkává třeba například už v tom městě, jako když začne hrát, tak mají samozřejmě nejlepší úchop držení té zbraně a vlastně celkově té manipulace, protože oni jsou vlastně, nejsou tak skillově nadaní, jak že ten voják. Tím, že vlastně hraje v sandboxu, je tam další 48 hráčů, nebo 16 jako tvojich kamošů a 32 protivníků, tak samozřejmě se k těm questům musí jako být trošku jináčí přístup, než v klasických hrách.
questy nebo nějaký quest itemy jsou pro tebe lokální, takže ty ti nikdo neveme. Samozřejmě pokud máš zabít nějakého bose a předtím ho někdo už zabil, tak musíš chvilku počkat, jo, až se spavne. Takže tam dochází k konstantnímu respawningu, vlastně konstantnímu obnovování lootovaných věcí, nebo jednou za čas pozavíráme dveře. Vlastně chceme, aby když si to tam vyčistíš, tak máš chvilku čas, pak se to začne jako znovu populovat, jako respawnovat ajíčko a dveře se časem jako zase loknou, aby vlastně hráči, kteří tam přicházejí znovu, tak to neměli všechno pootvírané. Takže museli jsme udělat nějaké takové rozhodnutí. Ne všechno bude Ibor cool, jako tím pádem tam nemůžou být cutscény třeba, jo, tak jako, já nevím, v Call of Duty, kde se posuneš 10 metrů, vidíš cutscénu a pak další 10 metrů vidíš cutscénu nebo předskriptovanou akci. My jsme se snažili dělat ty prostředí vlastně negamifikované, takže být co nejvíc blízko realitě, ať si to hráč pořeší sám, jestli chce jít zprava zleva, jestli jde po cestě, nebo jestli půjde přes dí, nebo jestli se tam problíží z které strany. Je to čistě na ním, jako neexistuje tam vlastně správná cesta a je pravda, že každému bude vyhovovat něco jiného a když budeš ve čtyřech, tak můžeš použít trošku víc brutálnější cestu. Když půjdeš sám, tak budeš spíš hrát jako sneaker nebo jako red a budeš muset být trošku opatrnější a budeš třeba chodit se silencerem, abys nedělal takový bordel tam. Jo, musíš si dávat pozor, že když vlastně začneš střílet, tak to může přitáhnout pozornost nejenom toho ajíčka, ale i ostatních hráčů, kteří si budou samozřejmě myslet, že tam je někdo na odstřel a většinou hráči jsou víc jako napakovaní různým multem, takže jsou samozřejmě optimálnější cíl. A nebo tě potom dobijou, když tam potom si už na poslední tam někde zraněný a chrochtáš tam, takže tě budou moci dobít a vylutovat. Těch možností je podle mě jako hodně. Jo. My se fakt stavíme ten svět, aby měl co nejméně pravidel, aby jsme neomezovali toho hráče a oni si sami udělali, co chtěli. Jo. Takže uvidíme, jak to bude fungovat všechno. Ale na druhou stranu to teda není, jako, že by ty frakce byly a priori jako, že nepřátelé, že by zastával nějaké úkoly, jako zabít tam lidi z té frakce. My se snažíme jako nezbuzovat nějakou přílišnou nenávist mezi těmi frakcemi. Z našeho pohledu jsou to vlastně konkurenti. V reálném světě vlastně tvůj kámoš může pracovat pro jinou PMC firmu než ty a můžete se někde potkat. Pochybuju, že se zastřelíte, pokud o sobě jako víte, že to jste. Spíš se nějak domluvíte a nějak si to rozdělíte. Takže tam vlastně nejsou žádné questy na zabíjení ostatních hráčů. Samozřejmě můžou to dělat, když budou chtít, ale snažíme se spíš vzbudit jak kdyby tu nenávist, ale jako to, jako všechno tam má nějaký důvod. Jo? My chceme, aby se orientovali na to AIčko, dáváme tam nějaký environment storky, aby si mysleli, že to je právě ten hlavní NMAč a nejsou tam žádné věci kolem těch PMCček, že bys tam měl úkol, zabij 4 hráče a dostaneš tohle, nebo se ti oboremkne něco a tak. No, tohle jako neděláme, tohle necháváme na nich. Dokonce nedostaneš ani žádný XPčka za zabití hráčů. Vlastně jediná věc, která je, že si ho budeš moci vylutovat a to je všechno. Jako no. Takže fakt to záleží na těch hráčích, jak se budou chovat, jak kdo má jakou morálku a jaké jako tendence. Takže může to být zajímavý. Můžeš ho potkat, můžeš ho na něho zářvat, vlastně tam bude proximity chat, takže samozřejmě ho můžete přepadnout, donutit, ať vám vyháže všechny věci a pak ho prostě buď zastřelit, nebo ho prostě jako nechat být, jo? Nebo můžeš ho klidně vyléčit potom, jo? Prostě tam je všechno, nebo se můžete domluvit na barteringu, jo? A pak ho zastřelit, nebo ho nezastřelit, jo? To je prostě všechno jako v reálu, jako samozřejmě lidi mají v ruce zbraně, takže všechno je nebezpečnější. Není to tak jednoduchý jako na nějaké burze, ale tak je to v reálu. No. Prostě záleží to na tom hráčovi a na tom, koho potká a na té důvěře a na tom strachu. Jestli někdo má, že ho ten první zastřelí, tak ho radši zastřelím dřív. Jako, jo. Takže tam může vznikat velmi dobrý jako experience. Jo. My vlastně se snažíme, aby tam není jako nejde ani o ten cíl jako té hry jako takové, kde samozřejmě nějaký je, ale ta žurny je vlastně, ta cesta je vlastně ten příběh, jako to, co si tam hráč vytváří a co se mu naskytuje a v tom bychom chtěli, aby
to si tvořili vlastně sami a různé situace vytvořili nové věci, které to, takže můžou to hrát do nekonečna, pokaždé to může být jináčí. Není to jako, že tu hru projedeš a pak ji hrají znovu a je furt stejná prostě. Jo, takže je to hodně otevřený. No a vy teda plánujete Early Access a kdy? No, Early Access je naplánovaný tento rok, že jo? A doufáme, že čím dřív, tím lépe, protože se všichni těšíme na to, až to lidi začnou hrát a dávat nám feedback, protože jedna z věcí, co byla na free-to-play velmi dobrá i na těch mobilech, byla vlastně práce s komunitou a tím, když vydáváš updaty, tak dostáváš od lidí feedback a samozřejmě, když je pozitivní a lidi jsou happy, tak ti to nabíjí a snaží se dělat ještě víc těch věcí. Když je to negativní, tak pokud to není úplně negativní, tak vlastně se to snaží změnit, upravit, aby lidi měli radost. A je to strašně fajn. Jo? Je to daleko lepší, než dělat 5 let hru a potom to vydat a pak vydat 3 patche a 1 DLCčko a naschle. Jo. Tady je to konstantní práce a mě to vždycky bavilo. A jako přesný datum neznáme teď, jo. Ten nemůžem teď říct, ale já nevím, tento rok to bude určitě. Jo.